Technické služby města Mostu začaly s výsadbou 225 stromů v rámci projektu revitalizace sídlištní zeleně a kampaně Sázíme budoucnost, dotovanou ministerstvem životního prostředí. Například na šibeníku v Mostě postupně přibude podél cest několik desítek dřevin. Probíhá tady výsadba stromů z dotací Sázíme pro Česko 10 milionů. Sázíme tady krásné duby. V Mostě probíhá výsadba nejen dubů, ale také javorů, lip, sakur a habrů. Jmenované dřeviny nahradí ve městě stromy, které uhynuly kvůli suchu nebo nemocem, a rovněž stromy pokácené, které padly v rámci rekonstrukcí inženýrských sítí. Postup sázení nových stromů je jednoduchý. Probíhá to tak, že se vykopé díra a pak se přivezou stromky, dají se do díry, že jo, zasype se to, dá se tam hydrogel díky našemu klimatu dneska. A daj se kůly, zakůluje se to, aby to ve větru moc se nekymácelo, no a je vysazeno. Výsadba musí probíhat rychle, aby u stromů nedošlo k vyschnutí kořenového systému. Už brzy se navíc začnou vysazovat v Mostě další dřeviny, a to v rámci kampaně Unipetrol lidem, ve které z navržených nápadů Mostečané zvolili právě vysázení nových stromů ve městě.